Olejové transformátory vynikají dlouhou životností, vysokou účinností, robustní konstrukcí a velmi dobrým chlazením, které zajišťuje spolehlivý provoz a i při vyšším zatížení. Transformátory nabízíme od 50 kVA až do několika desítek MVA pro napěťové hladiny distribučních sítí a průmyslových sítí. Tyto transformátory jsou vhodné pro venkovní aplikace, aplikace s velkou zátěží a kde je potřeba velmi vysoký výkon. Výhody suchých transformátorů TMC jsou především v jejich bezpečnosti, mají několik výhod pro zákazníky, ať je to bezpečnost požární nebo v rámci ekologie jsou bezpečné k životnímu prostředí. Velkou výhodou a velké plus suchých transformátorů je možnost instalace uvnitř budov, vysoká účinnost a nenáročná údržba. Suché transformátory TMC naše firma nabízí od výkonu 50 kVA až do 25 MVA. Hladině napěťové 40 do 40 kV.